sluší mi to. No, jakože... Jo, hashtagnou homo, ale... Fakt? Mhm. Jako, jako kdybych byl holka, tak bych tě bral. To já si taky myslím. Já bych se bral. Já bych se bral. Ale to, lidi, můžete napsat do komentářů, co si myslíte o mém vzhledu, kámo, protože pro mě to je mega insane. Svek brýle. 1 až 10. Ještě mám lepší nápad, kámo, počkej. Yes. Ah, look at the top of his head. Ne, fuj, no tak to vypadá hrozně. To je úplně tragický. Tak. Kde jsi vzal tu čepku, to jsi taky? Paráda.